že si chtěli pustit notebooku a klikat se na nějaký odkaz, co tam jsou, na různý výkyny a různý skripty, tak tam můžete si to stáhnout, se to do kompitu, jestli to funguje. Kdybyste mě chtěli potkat někde v komunitě OpenStreetMap, tak mě poznáte podle Niku Hanoi, když jsem si zvolil, neboť nebylo obsazen. Moje prezentace původně chtěla být, jak snadno vydlovat data z OpenStreetMap. Což, když jsem se nad tím zamýšlel, tak jsem zjistil, že vlastně nevíme, jaká data vydlovat, takže jsem si dovolil udělat dvojdíl. Takhle, co bude předmětem prvního dílu. Kdo to OpenStreetMap měla, jaké mají přístupy při tom vytváření, jaké jsou jejich podklady a co už vytvořili. To poslední to bude asi nejvíc obsáhlejší, co tam vlastně jako máme a proč toho vůbec víc. Tak, otázky do pléna. Kdo zná zkrátku OSVČ, co ví, kdo ví, co to je, ruku nahoru, prosím, výborný, skoro všichni. Kdo už někdy použil OpenStreetMap, ať už jako mapu, nebo data, nebo prostě do toho hleděl. Výborný, to je skoro stejný. Tak, kdo z vás edituje data? To znamená, že někdo za opravu, nelíbilo se mu to. Raz, dva, tři, dva, čtyři, pět, šest, sedm, osm, výborný. A poslední, kdo z vás hromadně data importuje do toho projektu nebo jinak hromadně upravuje, používá nějaký skripty v tom projektu? Výborně. No, nechtěl jsem se pochlubit, ale vzpomněl jsem si na takovou myšlenku, která byla ohledně webu. A ten pán říkal, že když jeden člověk něco vytvoří, tak 9 lidí mu v tom nějakým způsobem pomůže nebo mu to okomentuje a 90 lidí to přečte nebo jako vyhodnotí, jestli to má smysl číst. Takže to, co jeden vytvoří, tak je to nějaký poměr 1:100 a ten poměr prostě je tak vždycky a je potřeba to tak vnímat. A tohle je jakási mapa, která říká, že... V České republice je aktivních asi 10 000 uživatelů OpenStreetMap. 10 000 lidí vytváří celou Českou republiku, nebo se ani nějakým způsobem podílí. Já jsem vzal 27. uživatele, který se vyznačuje tím, že je docela hlavně na vrchu v tom té hierarchii, jak moc se do té mapy přispívá. A zároveň splňuje jednu podmínku, že nikdy nedělal importy. Nikdy přes ten svůj účet nedělal importy. Takže jeden uživatel zvládne tak zhruba jeden kraj, takovýhle hodně vysoko postavený. Když se podíváme na tisíce uživatele, tak velmi zjistíte, že on je asi pravděpodobně Polák a do té České republiky přispěl strašně málo. A je na tisíci místě. To znamená, že tu mapu vytváří hodně malý počet lidí. Tady jsem chtěl jenom zhrnout, že jsem to byl naposledy. V roce 2008 s tímhle tu prezentací, tak od toho by se něco změnilo. Máme novou licenci, už nefunguje ta Creative Commons, ale už funguje nějaká jiná specifická, která je zaměřená jenom na ty data. S tou změnou z té licence samozřejmě byly jakési nespokojenosti, které vypustili ve fork. Ten si můžete tady prohlídnout, jaké je podobě. Tohle je oblíbená graf, všechno roste do nebe, růstu. Jenom krátký popis, je to jenom Česká republika, jsou to body alias vertexy. Tady ty strmý křivky, to jsou různý importy. Tohle to je nějaká jara. Způsob vzniku dat. Nejjednodušší, co se vždycky všude prezentuje, člověk vezme GPS, jde na výlet, tak něco tam jako otrekuje, doma si otevře editor, tam to zaťuká a je to v mapě. Tak to je ten nejnáročnější způsob sběru dat, co asi všichni víme. Je to taky spojený s přesností té GPSky a strašně dlouho to trvá. Ty data jsou sice originální, to znamená, že velmi pravděpodobně nikdo jiný takové data nemá a jsou teda jakoby velkým přínosem tomu projektu a zároveň to strašně dlouho trvá. Jeden kopáč kope, 10 kopáčů kope. O něco už lepší, že když sedí doma u kumplu a vlastně ho čuká nějaký body, tak to můžu využít už nějaký podklady, které jsou k dispozici a pro danou potřebu vhodný, takže typicky katastrální mapa, ortofotomapa. A to už jsem schopen naklikat celou čtvrť, no, poměrně rychle. Není problém si prostě v té čtvrti zorientovat a podle toho naťukat doma z kompiutru. Další možnost je, jsou nějaký poloautomatický importy. To vzniklo převážně v době, kdy ještě moc nefungovaly ty VFS služby, takže bylo potřeba prvně ty digitalizované data, které byly poskytované skrze raster, tak vektorizovat a pak je dostat do mapy. To je typický příklad katastrální mapy, kdy jsme z nich vytahovali
pomocí takových jednoduchých tracerů, vektory půdorysních budov. No a pak je situace, kdy někdo se vrhne do toho, že celou nějaký dataset, který se mu zdá vhodný pro ten OpenStreetMap, tak naimportuje, což sice netrvá jakoby den, trvá to třeba měsíc nebo měsíce, ale než to připraví, ale v podstatě je schopen pokrýt celý území. Takže s tím, jak je homogenní to území pokrytý, tak zároveň se ty data jsou konformní, to znamená, že jsou už od někud převzatý, jsou homogenní, ale už nejsou, neposkytují žádnou velkou originalitu, prostě ten projekt nic moc nepřináší. Roste uniformita a roste efektivita zakládání těch dat, ale nejsou originální. To je taková zajímavý postřeh. Zdrojem, jak jsem říkal, katastrální mapa a ortofotosnímky jsou dneska už jenom družicový, to znamená firmy, tyhle ty dvě, které se nám spojily, je Digital Globe, skrze portály Bing a Mapbox. Dříve nám poskytoval data i Google a Yahoo, ale Yahoo nám zkrachoval a Google si změnil map server, takže dál už nejedem. A teď k těm datům samotným. Podle mě nejucelnější a nejkomplexnější data, která jsou a jsou velmi zajímavé a použitelná, tak jsou silnice. Když to vyjmenuju, jsou tam zadaný mezinárodní trasy Ečkový, dálnice, rychlostní komunikace, silnice prvních, druhých, třetích stříd, tunely, veškeré projekty, které se staví nebo budou stavět, tak jsou tam už zadaný a ve chvíli, kdy je například stát zprovozní, tak ten den v té mapě jsou zadaný správně a už si je můžou uživatelé stahovat jak v podobě rotovacích dat, tak v podobě rastrových map. Hlediska Prahy i Brno, to jsem schopen garantovat, že tam navíc najdete všechny místní komunikace, všechnu cykloinfrastrukturu, jednosměrky, maximální rychlosti a tady křižovatky. Tohle už jsou věci, které ne všechny mapy mají, protože jednosměrky se nám dost často mění, maximální rychlosti ty se řeší dost často jinak a cykloinfrastruktura tak to už neřeší skoro žádná mapa, jo? Ale z jistých důvodů prostě v tomto projektu je. Většinou je to manuální tvorba až na nějaké starší importy třetích, druhých a prvních stříd. Jenom tak pro zajímavost, naklikat třetí třídy, to trvalo jednomu člověku jen měsíc, jo, pro celou republiku. Takže jako vidíte, jeden člověk dokáže hodně porobit. Železnice. Tvrdím, že máme kompletní síť regionálních a státních drah, zastávky a stanice, co se dál mapuje, ale kompletní to není, tak jsou nějaké vlečky, křížení, seřazovací koleje, zrušené tratě, mosty, plánovaná výstavba. Všechno to se vytvářelo nad katastrální mapou nebo ortofotomapou. Inženýrské sítě. Někoho to strašně baví koukat na ortofotomapu, hledat tam takový ty různý čáry a stožáry, takže velmi dost mapovaná, i když nekompletní je lektorové vedení, velmi vysoké napětí a zvláště vysoké napětí, ale dají se s ortofotomapovat veškeré rozhodné elektrárny, páteřní ropovody. To ale není jakoby nějak ucelený, nicméně je to fenomén, který někoho trápí. Vodstvo, tam jsme kompletní, díky Dibavodu, který se naimportoval v roce 2010, jenom stručně se Dibavod obsahuje, vodní toky a vodní toky, vodní plochy, břehové linie, to už je určitě zajímavý, a nějaký bažny tam jsou ještě. Lesy. Lesy jsou taky kompletní, v roce 2008 proběhl import dat, který nám dal Google. Nicméně je potřeba říct, že my, nebo aspoň tak, jak já vnímám lesy, tak je to nějaký lesní pokryv nějaké země. Ještě to, co jsme získali od Google, byl PUPFL, což jsou pozemky určené k plnění funkce lesa, který jsem se naučil, to mi trvalo strašně dlouho. A neobsahovalo to manuálně. Aj. To je věc. Neobsahovalo to vojenské lesy a ti uživatelé se teďka baví o tím, že to občas přesmí, protože to strašně irituje, že ty pupfly neodpovídají tomu pokrytí. Tak, dál se nám podařilo importovat administrativní hranice v tomto složení. Stát, kraj, okres, obec, katastrální území. No, proč zrovna takhle? No, protože se nám to takhle podařilo vyžadovat z katastru a tak jsme to tam takhle vložili. Možná, že vhodnější by byly jiná podrobnost, ale tohle bylo k dispozici v té době, kdy jsme to dělali, v roce 2009, takže to vypadá takhle. Jo, ten import budeme pomocí krasu, teda pro ty fajčmakery. Si můžete podívat, co jsme tam s tím dělali za kejkle. Názvy obcí, to proběhlo importem UIR zase, jo? Dneska se tam někdo baví, že ročně si hraje s Geolames. Budovy.
tam jsme na tom nějakým způsobem částečně, souvisí to s tou digitalizací katastru, to znamená, že dneska se kliká jakýmsi poloautomatickým skriptem nebo takovým rozšířeným pluginem v editoru a jednotlivý ty budovy se tam zadávají. Kolik jich je, to popravdě řečeno jsem neskoušel dohledat, nicméně v budoucnu vidíme v Rujánu, že tam to, se to doběhne do nějaké použitelné formy a už nebude muset používat katastr a klikat. Adresní body zase jsou částečně importovaný od roku 2011 skrze UIR ADR. Pokud si matně dobře pamatuju, tak UIR ADR obsahoval třetinu adres se souřadnicemi, takže ty víceméně byly naimportovány. Zbytek se dělal poloautomaticky pomocí zase nějakého pluginu, kdy se klikalo a když jsem viděl, že tam ta adresní bod je, tak jsem klikl a ono se tam samo doplnilo to správné číslo a správný numero. Zase vidíme budoucnost v tom Rujánu, že to bude zjednodušený a už se to nebude muset tak komplikovat. Samozřejmě point of interest, to je věc, kterou ty lidi taky mapují, obchody, služby, úřady, kostely. Turistické pěší a cyklotrasy, to je samozřejmě velmi zajímavý fenomén, akorát hodně blbě se s tím pracuje, jako co všechno už je hotový. Já jsem to zkoušel jakoby dohledat a zjistil jsem, že z mapovaných 27 000 km tras KČT, ale já nevím, jestli to je 2/3 z toho, co uvádí klub českých turistů, protože to nemám s čím srovnat. Jo. A to je velmi, velmi častý problém, který narážím, když chci říct, jako jsme kompletní nebo nejsme kompletní, tak prostě nemám to s čím srovnat, nemám žádný muster, kde bych mohl říct, jo, je to takhle, je to dobře, je to zhruba to odpovídá. U těch cyklotras tam už to vůbec nedává žádný smysl, protože cyklotrasy dělá kde kdo, spousta mapových vydavatelství dělá trasy, spousta krajů si značí svoje trasy, takže porovnávat tyhle ty dvě čísla je naprosto nesmyslné, nicméně řádově, co si o čem si vypovídají. Tak, samozřejmě se mapuje hromadná doprava, to znamená, že na komunikační síť nanesou nějaké trasy linek, ty samozřejmě nejsou kompletní, to záleží na tom, jak se tím kdo baví. Nicméně je strašně fajn, že z toho najednou můžou vlézt takovýhle schémata metrový, kde jsou přestupní uzly, kde jsou jenom zastávky. Je to skvěle se to dá využívat. Samozřejmě uživatelé taky mají potřebu hovat pokryv a využití území. Jenže v tomhletom bych opravdu řekl, že se to dělá hodně manuálně a hodně nesystematicky, nemetodicky. Takže z toho, co si leze, tady třeba vidíme lom, jo, tady někde ten les naimportovaný z Uhulu, tady jsou tady nějaký zastavený území, ale ty lidi to dělají hodně pocitově a hodně, řekl bych, není to asi ta vrstva, kterou když si měli koupím, tak tohle to asi není úplně ono, jo. Je třeba na tím trochu se zamyslet. To, co jsem říkal, je takový nějaký výcud, který se mně dalo, že stojí za to zmínit. Všechno to ostatní najdete na těchto wiki stránkách, začínající wiki OpenStreetMap, kde jsou ty podstatné věci, abyste se to mohli dál probírat, jestli se má smysl tím vůbec zabývat. Jo. Najdete to Česká republika, Česká republika FreeMap, anebo Map Feature. Co nevíme, jak jsme na tom s časem. Tak, co nevíme? Nevíme, jak moc se mapuje. Zřejmě se mapuje víc ve městech než na venkově. No. Takže nevíme, jak při tom mapování je ta homogenita, jak se nám ta územní úplnost dělá nebo nedělá. Prostě není na to vzduchý nástroj, jak to vyhodnotit než odborným odhadem. Velmi zajímavé bylo srovnávat, jakou polohovou a atributovou časovou přesnost máme. Nabízí se zapaketil, jestli to s tím nějak nesrovnávat a říkat si, jako tady je to třeba zlepšit, tady je to dobrý. Nějakým způsobem to ohodnotit. No a pak je už ta věc, která vyplývá z toho problému, toho kolaborativního mapování, že každý z ten člověk to vyloží nějak jinak. To znamená, že zabývat se logickou konzistencí správností toho přístupu při tom mapování a podrobnost, volnou podrobnost a jednotnost. Jak říkal jeden můj kolega, blbě, ale jednotně, tak tohle nám jako úplně nejde. Takže to je nástroj, hledat nástroj, jak čistit ty data. No a ne všechny data najdete na mapách, tady jsou vyjmenovány ty hlavní, které stojí za to si prohlídnout, co z toho jako vlastně vůbec leze za data, podívat se na místo, kde bydlíte a co tam všechno už je zadaný. Tady vidíte 3D mapu, takovou pokus o 3D mapu. Takže spousta dat se dá jakoby najít už připravených, můžete se inspirovat, ale samozřejmě ne všechny data jsou někde rozobrazená, jsou věci, které nikdo
nikdo se jimi nikdo nerentuje. Tak, to bylo letem světem o datech. Máte nějaké dotazy k tomu, co máme v OpenStreetMap? Jestli můžete někdo mikrofon do zádu. Kde je pro něj? Jo, ne tady, pardon. Jestli ta předchozí přednáška byla hodně faktografická, taková jenom nemoc technická, tak teďka bych si dovolil technickou přednášku nebo takovou. Chtěl bych vám říct, proč a kdy nuluju data já z OpenStreetMap. Zopakoval bych datový model, aby jsme mohli se bavit technicky, tak... Datový model OpenStreetMap, jaký je tradiční přístup ke zdrojům, to už tady bylo zmiňované, to jenom proletíme. A naučím vás dolovat data pomocí syntaxe overpass OpenStreetMap, základní a pokročilou. Změníme se o overpass turbo a GDAL, co OpenStreetMap a GDAL. A ne, to šáte, to bych tady. Takže kdy já hledám data v OpenStreetMap, když nemám nic, prostě jo. Teď jsem dostal úkol, udělej nám mapu v Rakousku, prostě najednou jsem zjistil, že ani nevím, jaký souřadný systém v Rakousku se používá. Takže jsem se vrkl prvně na OpenStreetMap, jestli se tam něco nedá využít. Pak často se dívám do OpenStreetMap, když dělám průzkum trhu, prostě co vlastně k mání volně ke stažení. Nebo když potřebuji kontextuální podklad, mapujem nějakou jednu věc, já nevím, telefonní budky, je potřebuji čím položit. A zákazníkovi jedno, jestli prostě tam ta silnice vede na levo pravo, prostě něčím to položit, aby to se dalo v tom orientovat. Když potřebuji si proskoumat situaci, když v tom OpenStreetMap jsou natáhané všechny různé vrstvy, já sice dost často rád chodím k pramenům těch dat, poskytovatelům těch dat, ale ne vždy mám přehled o všech a s jejich aktuálníma verzema. Takže to OpenStreetMap mě poskytuje jakousi ucelenou ucelený data. Dost často teď se mi stalo, že jsem potřeboval nějaký data, koupil bych si od Cuzaku, ale trvalo by to strašně dlouho, než by můj šéf něco podepsal, než bych to vypapíroval, prostě než bych to bylo to malinkatý, tak jsem si ty data stáhnul, dokreslil jsem si to podle družicových snímků a to pro tomu potřebu to stačilo prostě. Rychle jsem si to udělal, byl za hodinu hotový a nemusel jsem nic dlouho řešit. A pak to tím, že to používám, když mám projekt městské cyklistické mapy, takže vlastně jedu jenom z těch dat, nemám žádný jiný data a ku podivu to funguje už asi čtvrtým rokem. Tak, datový model. Základní, co si potřeba si uvědomit, když budeme se učit tu syntax, tak že máme v OpenStreetMap nody, way a relation. Node může být pod nějaký samostatný, ale zároveň může být i vertexem. Way, to je nějaká polylinie tažená přes body, sama o sobě, když uzavřu, tak může být polygonem, ale už nic, žádný složitý polygon z toho, typu polygon s ostrovem nebo exklávou nebo klávou, tak z toho moc nevytvořím. A pro tyhle ty pokročilejší tvary jsou relace. Not nese informaci o poloze, way už nemá žádnou informaci o poloze, má jen odkazy na nody. Relace, to už je vlastně taková jenom tabulka, kde se říká, node je centroid, way je nějaká hranice a můžu co s tím udělat. Můžu mít k tomuhle s tomu jenom rychle říct? Mám se, že to přežiju, ale... Mě by zajímalo, co se týče téhle struktury, jestli to je teda přísně stromový, nebo jestli třeba na jeden vertex může odkazovat víc vzájemně nezávislých cest. Což souvisí samozřejmě i s topologií a s těmahle věcma. Jak pak je tohle to ošetřené? Ano, na to může odkazovat kdokoliv, může odkazovat libovolný počet. Takže to není tak, že mám třeba, dejme tomu, park, který má v sobě cestičky a cestičky mají v sobě nody. Takhle to není. Je to jako ve zvláštních prvcích. Všichni může odkazovat na všechny a v podstatě, když to vezmeme teoreticky, tak nekonečně. Takže to není stromeček. Není to stromeček. Jo, demonstrujeme na příkladu. Hranice obce s centroidem v zastavené části. Takže máme tam nějaký nody černý, N1 až N9. Cesty jsou, to máme tady vyjmenované jako souřadnice šířka délka. Pak máme vyjmenované cesty, což jsou ty spojnice, buď prostý, nebo teda lomená čára. A pak máme tu relaci, která nám definuje tu
tu samotnou obec, a obec je definovaná tím centroidem, který je tam jako v podstatě, že to je taková informace, kde se vypíše název té obce, a pak je to tam jednotlivé cesty, z nichž se složí celá ta hranice. No. Tohle neobsahuje žádnou polohovou informaci, cesty neobsahují žádnou polohovou informaci, jediná nositel polohové informace jsou ty nody. Chápeme? Nechápeme? Uvidíme. Tak, tady šesté datu, o tom tady mluvil můj předřečník, jsou to ty planety, takzvaný planet, celá Země v jednom souboru, co je problém, je to strašně velký, a jediné, co s tím můžete dělat, je to do PostGISu nebo do přes nějaký filtr z toho zkoušet vytahovat nějaké věci. Problém, já se tím nechci zabývat, prostě PostGIS to je prostě strašně času. Další způsob přístupu je skrze API. Jo, tady jsou linky, můžete si už proklikat, kdybyste to chtěli, tak to funguje. To API je dělané na to, aby se editovaly data. Není v podstatě dělané na dobování dat, je to jeho... To byste asi někdy využít skrze nějaký skripty, ale je to nešťastný. Jo, to je další cesta k datům, to znám, nebo aspoň jsem to viděl v Google, že to takhle funguje. A v Open Street to funguje ještě líp. Zadáte Open Street Map, tady do vyhrávacího pola dáte radostice, což je nějaká obec. Tady kliknete, že jste si vybrali tu správnou entitu a ona se vám vysvítí, to je furt stejný Google, tady je ten centroid, ten jeden not, který tam umístili jenom kvůli tomu popisku, a tady je stáhnout XML. A najednou mám data doma. Takhle vypadají. Je to ta relace, o které jsme mluvili, obsahuje odkazy na way, node, zase nějakou jinou relaci, way, a tady jsou její tagy. Jo, to znamená, že sice teď mám ta informace, ale abych ji mohl vykreslit na mapě, tak ještě potřebuji dotáhnout tyhle ty cesty a k těmhle těm cestám ještě jejich příslušní doby. Budeme potřebovat. Tradiční, protože to API už bylo nedostačující dávno, tak bylo vytvořeno takzvané X-API. Tím vás nebudu zatěžovat. Jeho problém byl především v jeho rychlosti a jeho brzo mu vypršel timeout. Prostě byl napsaný tak, že nešlo úplně efektivně používat. Některé drobné věci z toho šly vytáhnout, ale jakoby efektivně pracovat s hromadou dat ne. Až přišlo Overpass API a to umí, no to sice už přišlo dávno, teda, ale tak chvilku to trvalo, než jsem se naučili používat, umí to administrativní hranice. To znamená, že už se nemusím ptat na mobilníky, nějaký V-boxy, prostě, ale už si můžu ptát, co je v Brně, co je v Praze, najdi mi všechny zastávky v Praze. Umí to neurčitý dotazy, to znamená, že ptát se, najdi mi Prahu a v okolo ní 60 km mě řekni, co je. Umí to rodiče a potomky, to jsou ty rekurze, jak jsme si říkali, že relace odkazuje na vej odkazuje na node, abych získal ty potřebné informace, takže to s tím umí dobře pracovat. Umí to slučovat dotazy, není výstupem jenom data, ale on to dokáže hnedka házet do mapy nebo udělat SVG z formata. Je to hodně svěžný, když jsem to viděl, tak jsem byl úplně unešený, a proto jsem o tom musel přednášet, jak to strašně rychle svěžně napsané. Nevidím dovnitř, a podívejte se vy, co tomu rozumíte. A je to furt aktuální, když stáhnete planet, tak řešíte problémy s těma aktualizacemi. Tohle je furt online. Já si stáhnu data, zjistím, že je tam nějaká chyba, opravím je, pošlu na server a hned mám tady přes to rozhraní aktuální data. Výstupem je XML, výstupem taky XML nebo cokoliv jiného. 2 až 100 MB XML, to znamená, že potřeba, když potřebuje nějaký vytáhnoucí array. Říkal jsem, že klub českých turistů trasy, tak jsem si vytáhl skrze tohoto rozhraní naprosto bez problémů. Tak, ukázka schématu, tohle je linka číslo 1 MHD Brno, jak je zobrazena na tradičním webu, a takhle skrze to Overpass on mi vygeneruje, přestiluje ty geografické data do schématu, do SVG. A teď už k tomu kodování. Jak si udělat dobrý dotaz? Začnu od konce. Out. Něco jako print. Prostě napiš nějaký specifikace a na konci mi to vytiskni. To je nejposlednější argument, který potřeba zadat. Tohle je volání té služby. Jo? Je to nějaká služba Overpass, kde se volá nějaký skript, který to umí zkroustat. A zbývají nám 3 povinné parametry. Skoro povím. Předposlední je ten obdelník. Začneme obdelníkem, protože ho umíme. Min max, prostě tohle je zhruba území České republiky. A vytiskni.
druhý parametr je, jsou popisné atributy. Buď odkážu na nějakou kategorii klíče, nebo řeknu konkrétní klíč rovná se hodnota, používat můžu regulární výrazy. Úžasně silná věc. Takže když budu chtít železniční přejezdy, tak zadám railway, toto je vlnka, crossing a vbox out. Proč tam mám crossing? Protože to je taková jedna ze záhad, protože abyste věděli, co tahat musíte, abyste mohli tahat data, tak musíte vidět, co všechno obsahují. Tenhle ten regulární výraz mě vytahá nejen crossing, ale i lever crossing, což je v oblasti znamená jedno silniční křížení a jedno pěší křížení. Vždycky je třeba přemýšlet nad tím, co vlastně tahám za data. A velmi často, i když si budu myslet, že tahám, co chci, tak zjistím, že se mi dostalo něco úplně jiného. A poslední čtvrtý parametr je označení toho elementu. To znamená, že v tomto případě chci vytáhat všechny nody, které mají tyto popisné atributy v tomto čtverci vytisknu. Tady ten, když si prokliknete, tak se dostaneme na takovouhle mapu v Open Layers a má to 24 000 bodů, trvalo to 20 sekund, to má to 3 MB. Pro mě je to úžasná věc, že takováhle velká věc to zvládne. Tak a teď teda bariéry, že Vbox je hezká věc, ale potřebovali bychom nějaký větší územní celky, nebo nějaký územní celky, prostě nezajímá mě obdélník okolo České republiky, zajímá mě, jak je to v České republice, takže to si řekneme. A jak dělat rekurze, protože jsme měli teďka příklad nodů, tam je to jednoduchý nod, má informaci o své poloze, takže prostě když dostanu nod, tak není problém ho vykreslit. Takže rekurze. Tak. Takže by to právě mě zajímaly železniční trasy. Takže žádám away, stejný, je to úplně stejný jako v případě těch nodů, ale teď se a uložíme do proměnné A. Tečka A je volání proměnné. Tohleto mě říká, zvej, které jsou uloženy v proměnné A, dovolej se jejich nodů a uloží do proměnné B, proměnou A a proměnou B sluč dohromady do C a C vytiskni. Je to možná komplikovaný, ale pro pochopení snad to je lepší. Vysvětlení, jak jsou těch možností, dohledejmi korelaci cesty, dohledejmi korelaci jiné relace, jsou popsány v této vikně. Je to poměrně pochopitelný a určitě není problém to dohledat. Každopádně ze struční se to dá následně. Tady voláme nějakou way. A tady přidáme jeden dotaz a to tečka potržítko, to znamená vezmi současný jmenej prostor nebo něco, čemu se říká Linux standard in, standard out. A tady ta svorka říká, dohledej mi všechny podřízené členy, vytiskni. A mám prostě way jenom na území Prahy. Paráda. Administrativní členění. Jsou dvě možnosti. Buď si dohledám správné číslo té relace, kde jsou udělány kde je realizována ten daný územní celek. To jsme si ukazovali přes to webový rozhraní. Rostice mě tam bylo někde číslo. Tohoto číslo je číslo Prahy a 3.6 je nějaký prefix, tím se netrapme. Takže já volám zase nody přejezdu a přechodu v ploše, která se má tohoto číslo, vytiskni mě, jo? Výsledek, paráda. Samozřejmě v jistou chvíli se nám může zdát to číslo, volání číslem jako blbý, byť je teda z mýho pohledu jednoznačný, to znamená, že nemůžu si splést kraj a obec a, nebo více obcí, které jsou stejné. Takže v principu z nějakých důvodů, pokud chceme, můžeme volat plochy nebo ty územní celky skrze nějaký názvy jejich. Pak je uložit si do proměnné a zase je to stejný, volám nody, které jsou přejezdy nebo přechody, v ploše, která byla definovaná v proměnné A. Tak. Overpass Turbo. To je taková, když ty data chcete zkoumat a nechcete jakoby vyloženě už netaháte ty cíleně ty data,
tak si s tím můžete hrát skrze takový ide rozhraní webový. Tady píšete ty příkazy, tak to, co jsem vám tady celou dobu říkal, tady ty, tam to vidíte, tak je to Node, něco, závorka, Vbox, tak vám to rovnou pouští do mapy, nebo se to dá tady přepnout a vidíte data. A dokonce ten Urbas umí takový, je tak tam nějaký jednoduchý vizár, takže vám pomůže se s tím trochu spasovat. A umí taky dynamický Vbox, to znamená, když si někde zoomuju, tak nemusím to furt nějak přepisovat, nějak řešit, aby to dlouho netrvalo. A mě to tam samo doplňuje. Umí to taky map Cascading Still Sheet, což pro mě neznámá, ale už ten zápis je, jako se mi líbí, jak je to jednoduchý, prostě obarví mě cesty, který jsem dostal na černo, ale na modro, jak je to standardní. Zkoušel jsem si s tím dál hrát, aby jsme si dostali do GISu. To znamená, že z souboru mě vyleze vždycky nějaký XML soubor, z pravidla textový, ještě když to je formát binární, tak OGR, GDALF, skrze OGR umí oboje. Princip převodu, že já jsem měl takovou tabulku toho datového modelu, kde bylo zřejmé, že ta konverze není úplně jednoznačná. Takže oni to vymysleli tak, docela chytře, že se při exportu jednoho souboru z obrovských map vygeneruje dvě vrstev a ty se uloží. V případě shapefile vznikne teda opravdu pět fyzických vrstev, to znamená 5x3, 15 souborů. V případě GML vznikne jeden soubor a v KGISu bez problémů uložit a vlastně nějak pracovat. Mně se ten STI shapefile nepodařilo vytvořit jako korektně. Plivalo to na mě spoustu lášek a po jisté době jsem se s ním přestal trápit, protože to přestal bylo vedet tak cíli. Protože datový model, nebo atributový model toho OpenStreetMap je hodně nejistý, tak jsou definovány nějaké základní tahy, 25 atributů, které se vyplňují do detailních sloupců. To znamená, že se mě, když mám tam highway, tak se mě vyplní, že to je motorway, když tam mám vyplněný nějaký railway, tak se mě vyplní nějaká hodnota. A ty zbývající, který prostě hold, buď někdo se překlepil nebo něco s nima provedl, tak se mě uleží do full textu, do nějakého jednoho posledního pole, kde je vždycky můžu najít, když jsou avantgardní. Tady je ten způsob toho, tý konverze těch entit do GDAL výstupu, to znamená, že nody, které jsou pouze body, se nám exportují do bodů, vertexy ty pomíjíme, way se nám uloží buď do linií, jednoduchý polygony do multipolygonů, agregace těch linek, například MHD, do multiline strings, vrstvy, která se takhle jmenuje, pokročilé body do multipolygonů, a pak ještě vznikají něco, co je téměř jakoby neprostorové, nebo spíš topologické, taky se ukládají do v podstatě do tabulky, kde se nám říká, existuje to a takhle, ne, to tam bylo a fungovalo. No, a to je vše. Jo, a tady je takový odkaz. Tam já jsem si vždycky ukládal, ještě jsem se nemusel přinutit naučit se to jakoby správně psát, ty overpass příkazy, tak tady najdete nějakou inspiraci. Vy jste se s tím chtěli jako zkoušet zabývat. To je všechno.